Čus lidi, a vítejte u nového videa. Dneska budu reagovat na TikTok top momenty a všechny momenty z Brovka. Takže budu prostě reagovat na videa z Brovka na TikToku. Ale ještě před videjkem rozhodně nezapomeň zanechat like, odběr a sdílení, protože to mě hodně pomůže ve mé tvorbě. A dej hashtag TikTok do komentářů a dejte na srdíčko a přepnutý komentář. A teď už se vrhneme na toto videjko. Tak, můžeme si tady pěkně zapnout TikTok, jo. Tady máme TikTok a tady je vlastně můj profil, jestli byste chtěli mě dát follow. Jako můžete, nemusíte. A ty jsou vlastně nějaký tyhle videa, které jsem natočil, ale to je vlastně tak jako, že bokem můžete dát follow, nemusíte. Tady mám vlastně 84 sledujících, což za toto rád. A 186 lidí sledují na TikToku, což je docela zvláštní, o tom ani nevím, že bych někomu dával sledování na tomto účtu. Ale jestli byste chtěli, tak rozhodně se tady jmenuju Gamer a nějaký podtržítka CZ. Takže můžete dát follow a jdu si vyhledat nějaký top momentky a ozvu se vám za chvíli. Já musím podotknout, že mám to ještě 98 lajků a skoro 100, takže ještě 2 lajky a budu mít 100 lajků, takže please hypnějte to. Jo a mám 16% baterky, tak snad mi to vydrží, než skončím s videem. A teď jdeme na ty top momenty. Tady máme spoustu, ale spoustu videí z Brawl Starsy máme, vidíte. Takže já zapínám zvuk a kdybych nějaký misnul, tak rozhodně bude druhý díl z TikToku Brawl Stars, ale rozhodně jako příště. A teď máme takový like. Jedna. Oj, to jsem nějak nepochopil. Like. Jedna. What? To je smooth, to je dobrý, kill, ježišmarja, kdo to, jo, to jsou top maminky, ok, tady je Daryl, který se roluje na teleportech, oh, to je top cut, to je dobrý střih, ok, třetí, Shelly, jo, oh, ježišmarja, jaké poprvé se smahla ta šelina. O, Daryl se roluje. Ježišmarja. Jojo. Přesně takhle se Daryl cítí v jeho barelu. OK. Bea, bum, bum, bum. Barley, bum, bum. To je dobrý. Pěkně Byron. Dead. To je dobrý top 5 funny moment. Dobrý. Já jsem si to užil. Jdeme tady na další. Stu přicházel do hry, ano, tady Brawl Talk, kdy přicházel do hry, to byl asi nějaký nostalgický video. O, toto byla normálně Stu apokalypsa, pokud si pamatujete ty časy, kdy Stu byl úplně všude, protože já jsem v té době taky hrál Bravku a pěkně to byla apokalypsa, no jdeme dál. Yes. Jo. Nejlepší momentky z Brawl Stars, takže Stu přišel, Igvák, doufám, že to vyslovuju dobře, top hráč Bravka, dal 60 tisíc trofejí. Kámo, já už čekám, až někdo dá 100 tisíc. Protože to je neskutečný, kolik trofejí, kolik času, kolik všeho to zabralo. Ježišmarja. Yes, takový hype. 9 věcí megaboxu, kdy ještě nebyly, ne, žádný gíry a tak podobně. To bylo prostě 4 věci? Asi jo. Jo, epic moment, to byly starý časy normálně. Ano, to byl ještě ten starý Crow. Ježíš Maria, to byl ještě ten starý Crow, to je tak nostalgic video.
No, reálně nostalgie. Nostalgie. Teď máme Piper Daryla. OK. Zabil Piper. No, on se dorol. On šel do zóny. Ne! To je teda fail. Oh! Brock tě zabije, ne? Ježíš, on tě ještě zabil. Ho! Ho, to je best comeback ever. To je nejlepší comeback ever. Užil jsem si to. Ok, tady je Leon na jumperu. Vydá tam klona. Na průzkum. Tam je Colt. Oh, to je prostě klon. Leon in lead. Prr, ok. Docela zajímavý video. Ok. Siege. Ježiši, 907 hapeček. 907 hapeček. Ještě čekám, že to vrátijou. Ježišmarja. Ježiš, to je láskový robot. To je láskový robot. Ježišmarja, neoč... Oda ta bublina od Bibi nevítne ten... Já jsem zklamaný. O můj bože. O ježišmarja, to je Frank. Jeden power cubeový. OK, vykilluje everybody. Zabíjí všechny. OK, přitáhl si Buláka, zabil ho. Dynamajka zabil taky. To je hodně zajímavý video. Všechny vykilil. Počkej, tam bylo 9 lidí a ten jediný Frank, chceš mi říct, že ten jediný Frank zabil všechny. Wow, wow. Teď tady máme Jesse, zabila Colta. Ježiši, triple kill normálně. O, co to je? Ta Nannyho. Co? Triple kill normálně. Ježišmarja, to je OP. To poslední si myslím, že je hodně starý video z Bravka. A to tak OP, ježišmarja. To je nějaký Surge. A El Primo, ten je smutný El Primo. Ježiš, jako zachránil. To je smutný. No tak, Dynamajku, proč si musel hodit tu ultimátku na toho nešťastného El Prima? Tak smutný, ježišmarja. No. Prostě jako zachránil hned, ne? Okay, tady máme Big Game, je tu Spike. Sakura Spike. Ona je v pasti. Ježiš, jak, normálně jak ju dali do vězení, jak ju vykylili, nebo jak ho vykylili, to mi chceš říct, že Sprout ho zastěnoval, ano, zastěnoval a ježiši, tak to je dobrý. Okej, tady máme nějaký ruský video, pokud se nepletu. Lantern Sandy. Okej, Lantern Sandy. Oh, nice. Edit. Pěkně editík. Dostal se Lantern Sandy, gratuluju, i když se na toto video nepodíváš. Ale i tak gratuluju. Rád, jakože gratuluju, když někdo něco dostane. Okej. Nice to meet you. 42 tisíc trofejů, to je docela hodně. Nějaký profík. To video, nevím, o čem bylo. 20 tisíc K. Někdo dostal? 20 tisíc trofejů. To ještě byla sezon 6. Oh, nice. To je dobrý, ten edit do toho. To je dobrý. No.
Ještě tady tento poslední. Spike Bea, Leon. Je jako šikanují toho Spikea normálně. Je... Že on to ještě otočí. Že on to ještě otočí. On to ještě otočí. Ježišmarja, on to ještě otočí, ten Spike. The God win. The God win, normálně. Okay. Já bych toto asi videjko tedy ukončil. Bych se tady s vámi rozloučil a pro tyto momentky z TikToku by bylo všechno. Napište mi do komentářů, jestli chcete víc podobných videí. A zatím se tady loučím a čau. A dejte mi follow. Nemusíte, ale můžete. Jo a dejte taky odběr na kanálu na YouTube, protože tam se blížíme k jednomu gólu. Takže zatím se mějte a čau.